takže čau, tady vidíte u dalšího vlogu a opět to je vlog, jo. Jako vždycky a tentokrát to bude o mým... To nejde ani popsat. Tady s tímto. Ježišmarja. To je hrůza tohleto. Je to totiž mobil Prestigio. Nechci je urazit, ale z této doby, jak mám to Prestigio, tak mi to úplně blbne. Je to normálně virus. Virus, jo. Tak koukneme se, jak se to ovládá. Jdeme na to. Tak jdeme. Tak nastavil jsem kameru a jdeme na to, takže zapneme ho tady. A teďka ho chceme otevřít. Heslo je Classic. Otevřeme. Ano. A teďka chceme vypnout všechny aplikace, které máme. Takže zapneme třeba to Color Note. Krištof, Inzerát. Dot, Hepči je mastička. OK, moje věcičky, abych nezapomněl, co natočím. Takže máme zaplít tohleto. OK. Teďka jdeme zapnout třeba vím, budík. Ano. Budík. Tak. Cože, tady je Weather for free, jděte někam, já jenom tady točím. Já jenom na to musím kliknout jednou a to se mi vypne. Takhle. A předtím to neudělal. Tak třeba teďka hádej, kdo super hra, doporučuji. A teďka ukážu. Hádej, kdo, vím, že to vidí ve špatné grafice, ale jenom na ukázku. Ukázkově to je. A teďka třeba, co já vím, kalendář pustíme. Už se to načetlo, ale tady to nejde vidět, protože je to bílé, logicky. No a teďka to chceme vypnout, takže zmačkneme tohle, tak. Viděli jste to? A to chtěl teďka takhle. Teď to šlo, ale. Tohle to je hrůza, ale. Teďka si zkusíme třeba. Jo. Google Chrome. Na Facebook ne. Takže jdeme na to. Tady mám Picrafter. Super hra. Pak ji ukážu, takže jdeme na to. Facebook nechceme. Třeba napíšeme YouTube. Už to je. Musím to zmáčknout správně. Ale já si to vyhledám. Takže mezerník. Zpátky. B. Tak vyhledáme. Ale furt to blbne. Už. Už to trošku vidíte, jen tady je odhlas. Tak a teďka zapnu třeba aplikaci YouTube, no. Když chcete. Tak teďka mě to sledujte pořádně. Co já tam budu psát třeba. Psání. A teďka třeba. Jo. A jinak ještě se vám přiznám. Sleduju jednoho youtubera jménem GTA 7 a chtěl, abych ho někdy zvýraznil ve videu. Ale nepovedlo se a proto bych chtěl říct, abyste se na něj koukli. Takže když tak si ho dáme. GTA 7, je to můj kámoš. Vyhledat GTA 7. A tady ho máte, GTA 7 Studio 1 video, cože? Má natočil 3. 4 dokonce. Jo, raz. Kouzlím, vlog, co všechno nenávidím, s bráchou. No, docela pro nováčka byste hodila nějaká podpora. No a teďka jdeme psát třeba Grand Theft Auto. Vidíte? Teď si zapomeň to úplně jiný. A tohle to mě zpomaluje. Jako já to mačkal. Teďka FIV, ještě San Andreas.
San. Andreas. Andreas. Vyhledáme. Tak tady je ta epizod. No a vidíte, dlouho mi to trvalo, hlavně, že tu máme Wi-Fi plnou. Plná Wi-Fi, ale nám to je úplně jedno. 10 hodin? Al Missions. PlayStation 4. No nic. Teď to musíme jít vypnout. Teďka to zmačkne jenom jednou. A už to jde, a předtím se to mačka. Teď to zmačkneme dlouze a vypneme to. Teďka chceme vypnout Wi-Fi, no. Tak. A teďka vypneme zvuk. Tak. No, abych to zdržoval, nějaké záběry se mi povedly. Teďka ukážu, jak dlouho už natáčím reálně. Tyjo, tolik, o můj bože! To je hustý jako. No nic. Takže, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like! A já se s vámi loučím, takže čau!